jsme tady uspořádali výročí 60. narozenin pana magistra Radomíra Spořila, který vyučuje na místním gymnáziu angličtinu. Dnešní turnaj jako takový je nás tady 16, ovšem je to jenom pro členy MKS a jejich hosty, kteří jsou na soupiskách družstva, máme dvě družstva, v krajském převodu druhé třídy. Máme tady, spolupracujeme s místním sportovním klubem Jižkov, to je mládežnický klub, kde tento klub vede po stránce trenérské pan Slepánek a Radka Slepánková, která je zde taky přítomná. My hrajeme jako dospělá generace a v tom sportovním klubu máme naše mládežníky, kteří už hrají na krajské úrovni a dosahují v celku slušných výsledků. Takže na zdraví. Ano. Všechny sem zveme. Teď to tady funguje jako hospoda, jako music bar. Víceméně točíme výhradně vyškovské pivo. Fungujeme jako taková neoficiální, oficiální hospůdka pro vyškovské pivovar. Když má vyškovské pivovar nějaký návštěvy, tak víceméně sem vodí, aby ochutnali to vyškovské pivo. Sem tam stejně pořádají nějaké hudební akce, jak dneska třeba promítání hokeje a takový menší věc, nic velkýho.